Ahoj, tady je Zazi. S tímto seriálem se naučíš z Pro Tools snadno, rychle a bez zbytečných keců. V dnešním díle se dozvíš něco o importu audia a videa do sessiony a taky o tom, jak hraje špatně na importované audio. Import audio, video, MIDI nebo session dat můžeš provést způsobem drag and drop anebo přes menu. Když importuješ audio nebo video, zobrazí se dialog, zda chceš médium importovat do cliplistu nebo do tracku, stopy. Pak si volíš umístění, zda chceš, aby byl klip na začátku, nebo na přesně určeném místě, nebo u kurzoru. U videa se ještě rozhodneš, zda chceš importovat zvukovou stopu. Její extrakci pak Pro Tools provedou do audio adresáře sessiony samotné. Pojďme se podívat, jak se dá pracovat s tracky jako takovými. Vlevo od timeliny se nachází tracklist se svým podmeny vpravo od nápisu tracks. Zde se můžeš přesvědčit, že i když track není vidět na timelině, můžeš jeho výstup slyšet nebo vidět. Track můžeš také archivovat pomocí příkazu make inactive a hide. V tracklistu pak track, stopu, můžeš opět přivést do akce. M pod názvem tracku znamená mute, mlčet. Dál můžeš track nechat hrát solo, nebo ho aktivovat pro záznam, popřípadě poslouchat jeho vstup. V našem seriálu použijeme ukázku z filmu Velký Gatsby a skladbu Little Party Have Killed Nobody. Tentokrát jsem audiofile importoval způsobem drag and drop. Abych se ve stopách lépe vyznal, dám jim srozumitelnější názvy, opět bez diakritiky. Příslušnou stopu můžeš opatřit i komentářem, například s typem mikrofonu nebo jménem herce. Pojďme si pustit oba audiotracky zároveň, abychom si vyzkoušeli volume, solo a mute. Udělám teď malou odbočku, abych ti ukázal, co se stane, když zapomeneš na konverzi vzorkovací frekvence. Jak bylo řečeno v prvním díle, sample rate, vzorkovací frekvenci, je dobré udržovat neměnnou po celou dobu práce s jednou session. Když pak importuješ například wave o jiné vzorkovací frekvenci, musíš provést konverzi, jinak hrozí, že se zvuk bude přehrávat s nesprávnou výškou a rychlostí. Nyní jsme konverzi vzorkovací frekvence záměrně ignorovali. Pro Tools tě v případě nesouladu na tuto skutečnost upozorní. Ze své zkušenosti však vím, kolik uživatelů toto dialogové okno bezmyšlenkovitě odklikne. Výsledkem je pak zvuk zrychlený a zvýšený, a nebo naopak zpomalený a snížený. Podle toho, zda ignoruješ konverzi z nižší vzorkovací frekvence na vyšší, a nebo naopak. Ano, divili byste se, kolika lidem takto zjevná věc může utéct. Raději takto špatně skonvertovaná data smažme přímo ze sessiony a stejně tak můžeme smazat i prázdný track. To je pro dnešek vše. V příštím díle se dozvíš, jak si zobrazit přesně to, co potřebuješ, a být tak v Pro Tools ještě lepší. Tak neváhej a klikni tam.